Už téměř měsíc jsou na základě nařízení vlády kompletně uzavřena všechna tachovská městská sportoviště. Nekonají se oddílové tréninky ani mistrovská utkání. Úplně bez života ale jednotlivé areály nejsou. Provádí se opravy, údržba nebo generální úklid. My jsme kompletně přeplánovali harmonogram prací a v současné době provádíme všechny opravy a údržbářské práce, které bychom dělali v pozdějších měsících. Například ve sportovní hale aktuálně probíhá oprava podlahy ve velké tělocvičně. Dřevěný povrch se totiž začal na mnoha místech propadat a hrozilo tak nebezpečí úrazu. Dále se budou rekonstruovat sociálky, protože jedno křídlo sociálek už je kompletně zrekonstruované, ale stále nám zbývá dalších 5 čaten na opačné straně. V plaveckém areálu se zdejší zaměstnanci pustili do kompletní sanitace prostor. Ta se obvykle dělá až na podzim. Kvůli nucené odstávce přišel generální úklid na řadu už nyní. Právě probíhá kompletní sanitace celého krytého bazénu, která bude trvat zhruba 14 dní a poté se všichni zaměstnanci přesunou na venkovní bazén, kde budou připravovat koupaliště na letní sezonu, i když samozřejmě stále ještě nevíme, zda bude moci být zahájena. Pracuje se také na zimním stadionu. Kompletní rekonstrukcí tady prochází jedna z šaten ve staré budově. Ve své původní podobě sloužila téměř 20 let. Modernizace tak byla v podstatě nutností. V ostatních šatnách se provádí drobnější opravy a také generální úklid. Za normálních okolností by se do něj zaměstnanci stadionu pustili až zhruba za měsíc. Uzavřený je samozřejmě také skatepark, rychta a městský stadion, včetně všech fotbalových hřišť. Na fotbalovém stadionu se provádí klasické jarní práce, to znamená, probíhá vertikutace v současné době, hnojení a začne pomalu sekání trávy a příprava na sezónu a taky pevně doufáme, že stadion bude možné otevřít a dokonce letní sezóny ještě uvidíme nějaké zápasy. Současná situace se podle ředitele sportovišť nejcitelněji dotkla zimního stadionu. V návaznosti na nařízení tady byla sezóna definitivně ukončena o zhruba měsíc dřív. Zrušeno bylo celkem 8 velkých hokejových turnajů. Vesměs to byly turnaje mezinárodní, které mají dlouhodobou tradici, minimálně 10letou a poměrně dobrou úroveň. Takže tam ta sezona opravdu skončila nečekaně brzy a kdy bude zahájena, to v současné době nevíme. V každém případě ani nevíme, zda zahájíme nebo zda budeme moci konat turnaje v náhradních termínech, protože pokud se neotevřou hranice, tak samozřejmě mezinárodní turnaje postrádají jakýkoliv smysl. Velké otazníky visí ale nad sportovišti všeobecně. Kdyby se mohly areály otevřít a mohli by se do nich opět vrátit sportovci, není v tuto chvíli jasné. V současné době máme hrozně málo informací, vůbec netušíme, kdy bychom mohli sportoviště otevírat. Sami asi víte, jak se mění ze dne na den různá vládní nařízení a rozhodnutí, takže teď prostě nemůžeme plánovat vůbec nic. Všechno, co víme v současné době, je, že minimálně do konce června veškeré akce, které byly plánovány, tak jsou zrušeny. Pokud by mohl být pro veřejnost v následujících týdnech otevřen alespoň nějaký provoz, sportovní zařízení o tom budou samozřejmě informovat na svých webových nebo facebookových stránkách.